Dámy a páni, Jan Kraus! Dobrý večer, děkuji učtivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych začal otázkami nejdřív tou z minula, kdy jsem se ptal, byli jste v zaměstnání sexuálně obtěžováni? Odpověď je zajímavá, protože 9% ano, 86% ne a mých oblíbených kategorie nevím 5%. To je dobrý, jako. Ty nevím, jsou nejzajímavější vždycky. Ale z těch, co řekli, že ano, bylo 66% žen a 34% už mužů. Jo, stoupá to. A u žen to klesá, u mužů stoupá. Čili já se začínám cítit taky ohrožený. Za prvé, nevím, jak se to definuje, kdy už je to sexuální obtěžování. A za druhý, nevím, kde to hlásit. No, to zjistím. A teď jsem se ptal, zajímáte se o kryptoměny? A odpověď je 32% ano, 65% ne, nevím, 3%. Tam jsou dole nějak. A z těch ano, 81% mužů, 19% ženy. Já se o kryptoměny zajímám a každému to doporučuji. A je to ta krásná fáze, kdy jedna polovina říká, že to je úplný nesmysl, druhá říká, že to je naše zlatá budoucnost. To mám nejradši, protože je jasný, že pravda není ani jedno, ani druhý, anebo možná obojí. Ale to je ideální stav. A k těm kryptoměnám mě trošku přijde můj zážitek z tohle týdne, to mě promiňte, to byl start rakety Ilona Muska Falcon Heavy, kdy ta raketa nejtěžší na světě letí k Marsu a veze tam to auto s tou figurínou toho řidiče. Úžasný, ale daleko větší ještě dovednost byla, jak se ty rakety vrátily, ty pomocní, ze tří sice jenom dvě, ale i tak, se otočily a když přistály na ty místa, já měl slzy ve očích, co lidský mozek dokáže. A hned jsem si říkal, to je zajímavý na jedné straně takovýhle mozek. Ty rakety se vrátí, ještě se postaví jak figurky zpátky na značky, které byly dopředu nakresleny. A hned se mi bavilo, my zápasíme tady s dálnicí 20 let. Teďko hlávku v most. Hned jsem měl takový pocit určitýho ponížení. Ne, pojďme lítat k Marsu.